minulém díle jste viděli. Jasný, elfové, no, mají takový speciální, aby vypadali jak elfové, ještě takový, jako aby jim hlavně trčely ty uši, že jo. Do háje, to je v háji. Dělej! You can do that while dead, why not? Já jsem zamrazený, ještě na mě, dávaj oheň, to co jako tohle je. Nepřibližuj se! Dobrý. No, jak je to nás tady hodně, tak je to v pohodě úplně nejvíc. Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího let's play na hru The Elder Scrolls Online. Tento let's play je již 12. a dnešním úkolem je opět tady porazit nějakou armádu, kterou jsme jaksi neporazili minule. Sice jsme tam měli spoustu lidí, kteří nám s tím pomáhli a tak, ale nevím, jestli to není nějaký bug, že to nejde třeba porazit nebo tak, protože pokud se o tom tady bavili lidi, jakože mě to přišlo, že jo, tak si tady psali něco o tom, že nějaký bugy, že to není jde porazit a já nevím, co to tam psali všechno. Takže úplně nevím. Ale když tak, pokud by to nešlo, tak můžeme zkusit dělat jinou misi. Ale ještě tady zkusíme. Tohle je nepřítel. Tady jsou taky nepřátelé. Taky sejme. Bez problémů, no ten sluk nám možná bude dělat trošku problémy, no ale tak to zvládnem. Oba nám budou dělat trošku problémy asi. A to zvládnem. A oba dáme radši damage trošku. Tam nedostřelíš na nás, jo. Au. Jestli nás hned sejmeš, tak nebudu úplně nadšený z toho. Já tadyhle nám pomůže kámoši. A musíme se taky trefit. No tak. Má úplně tu stejnou hůl, ne? Přijde mi to tak. Neříkej, že oni jsou zase v pohodě úplně. To neříkej mi ani. Super. Jasně. Ne, já nechci být mrtvej, My to vydržíme. Přežijem, ne! Ne. Dobrý. Co pak máš zajímavého? Jeden kus zlata. Super. Co pak máme tady? O, akorát to. Dá se to, no, jako. Ale nikde skoro nic pořádného není. Tadyhle vždycky, tady pořád máme to. Máme jí porazit tu armádu, jenomže tu armádu. Aby jsme porazili, mi řekně tak, máme porazit. Tak jako tadyhle jsou pořád tyhle ty vojáci, no. Ale oni se tady pořád objevují, tady jich je snad nekonečno, nebo co. Nebo že máme, jestli nemáme počkat na den. Mně to tak přijde, že tady fakt máme počkat na den, protože tady je jakože jeho dům. A mi to přijde, jako by tady měl stát před tím domem potom, nebo tak, nebo bejt vevnitř, nebo já nevím co. Ale tady prostě je to prázdný, že jo, tady nás to vede potom ven, jakmile vyjdem dovnitř. Hej, ven, běž. No a tady teďko nikde, tady čekají spousta lidí, asi to chtějí byli porazit, ale nikomu se to nedaří nějak. Takže nevím, co to tady jako má být. Co děláš? Tady se jako objevují pořád, ale ono jich je tady. Nevím, jak to přesně je myšlený. I think it's bugged. No. To tady píšou, vidíte to. Takže jako mi to taky přijde. Takže víte co, jdeme zkusit dělat jinou. Vybila se baterie, super, mě to tam psalo předtím, ale netušil jsem se, že to bude takhle brzo. Tak dobře, tak já nahodím ještě naštěstí kameru, protože já jsem si dal napít naštěstí baterku kamery při tom, co natáčím tadyhle foťákem. Takže můžeme dál v pohodě pokračovat, takže to není problém. No víc ještě má, tu máme iPhone a já nevím co, a nějakou možná nějak, ještě by se našly nějaký kraviny, čím to by se dalo použít. Tak já vyjdu sem, aby jsme byli tak nějak bezpečím. No, to bezpečí tady není nikde asi, ale tak jakože je to bezpečnější než tam. Možná. Tak jdem sem. Tadyhle se budem zády ke skále. Tak. Zády ke skále jsem říkal. Takže my musíme být takhle, aby jsme byli zády ke skále, super. A se otočí sama. A nohu ve skále, to je taky super. OK, takže chvilinku vydržte, já přehodím foťák. Nějak brzo k tomuhle dílu, na začátku hned, no. Nevadí, přehodím foťák, takže chvilinku vydržte. OK, jsme zase zpět a nahodil jsem tady zase kameru pro změnu. Nabíjela se při tom, co jsem měl na nabíječce se foťák a teďkon zase se nabíjí foťák a sice to není úplně nabitá ta baterka té kamery, ale tak já si myslím, že by to možná mohlo vystačit aspoň na minimálně tenhle díl určitě. Tak, dobře. Ani nevím, kolik je hodin. Není to až tak strašně, no jakože uvidíme, ale nechtěl bych tím dílem to ještě ukončit, chtěl bych ještě natočit další. A my máme jenom tenhle quest, já myslím, že máme ještě jiný quest. Tak mi řekněte, jak je mám porazit teda.
Ale nevím. Každopádně, tady je něco press L, nevím co to udělá, ale tak... Jo, to je tohle, nevím co to je. Aha. Fajn. Mám nějaký bonus? Já nevím co to udělá, já nevím co to je tady, ale svítí to, dá se na to kliknout? Ne, nevím k čemu to je. Tadyhle, aha, tadyhle. Kolik máme různých, aha, jasný, kolik máme různých území, ale nevím, jestli to vůbec je tadyhle. Tady nic, tak možná, že to tadyhle. Ještě nejde teďko, jako, v té betě, ale nevím. Můžeme třeba, když dám tadyhle, můžeme třeba sem. Asi se tady nemůžeme ani portnout, to je tady jen tak ještě. Možná. Location. Cože? Tady je lokací, tyjo. To je super, ale tohle náhodou. Dobře, ale... Já myslím si, že... Se podíváme na nějaký další quest možná. Jestli to ovšem půjde, jestli nemusíme dokončit nějak tenhle quest a... Až potom budeme moct tady, protože tady třeba nikdo nikde není a je tady tma úplně a já nevím co všechno. Takže nevím, jestli tady nemusíme prostě za každou cenu tamto porazit. Ale to nevím prostě, to nevím. Takže bychom tady předtím bylo... Není tamhle quest? To tam nějak svítí. Asi ne. A tadyhle je zase... Mi přijde, že už je skoro den zase. Jo, ona tam je možná tma, ale tadyhle bude zase světlo. Já nevím, ale možná je v každé části té mapy je jinak jako. Že třeba tady bude fakt úplně světlo. Že se to postupně třeba mění. Tadyhle už jsou i vidět mraky. Ale přitom jsou vidět hvězdy. Zvláštní. Snake? Kde to bylo? Snake tady. A. Ah. Ugrilovaný. Snake slime? Nevím, že my nic nemáme, co bychom mohli. Teďka musíme se zbavit pár věcí, no. Škoda, že nemáme barák, ale já jsem doufám hlavně, že potom v té plné verzi budeme člověk moct mít svůj barák. Stejně prostě jako ve Skyrim a bude si tam moc ty věci skávat do truhel a všechno, protože takhle je to fakt na nic. Ale tak uvidíme, já fakt doufám, že to pak bude, ale tak tohle ještě beta, tak uvidíme, já si myslím, že oni do té bety nedají úplně všechno. A tadyhle, počkej, tady někde, že může být nějaký quest, tadyhle. Fajn, tak zkusíme ho přijmout ten quest. Co ješ, v pořádku, ale jasně, jasně. To se všechno postaráme, jasně. Jasně. Tak moc jsem z toho nepostřelil, ale někdo se ztratil asi. V pohodě? Vel přerostlý netopír asi v pohodě? Nepřijde mi. What? Jsem ho málem ochluchnul z toho tvýho řvu. Ale už si, už je máš skoro po tobě, takže to bude v pohodě. Už je skoro po tobě, máš to skoro za sebou. A, už to máš za sebou, dobrý. Mám jít tudy někde, takhle nějak. Zhruba. Ou, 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 ou. Klidni se, musíme si přepnout tohle. Tak. Nějak tak. Je to, bylo to správně tohle? Možná, že to je zase něco jiného ještě. Teď nevím. Tohle je ono. Sejmem. Ještě. Už to bude. Super, sláva. Co pak máš u sebe, hele? No, na to nemáme místo, že jo? My nemáme místo na nic. Jdeme správně? Jo, tady jsme nebyli, tak asi jdem správně. Aha, kybrouky tam máme, no, tak to asi, jaksi. O co, že to není správná cesta? No tady jsme ještě nebyli, podle nich. Tadyhle máme Investage the Veil. Jdem tam prostě, no. Jdem tam a uvidíme. Tohle to, ok, jdem tam. Já si trošku šoknu mi krákrač. Tak, fajn. Open. Další místo, nebyli jsme tady už náhodou vevnitř?
to přijde nějaký povědomí. No, ono to některý ty budovy může být podobný. Ale jo, tady jsme byli určitě. Ne? Nebyli? Ne, nebyli. To bylo, ono jen to bylo částečně podobný. Bylo to podobný tím, že to byla taky budova. Dobrá podoba. A já se ještě posunu. Že jsem byl zbytečně moc ke straně. Tak. A, tak pak se nám... A, jo, tady jsme byli. Tady jsme vlastně byli. Tady jsme určitě byli, no. Go away. It's co je? Ale no tak. Buď v pohodě. What? To bylo zvláštní. Clever. Very clever. Poor woman. Even taking beyond these walls, no accountant is ever freed from her greed. Pro laboratoř, jo, jasně, tak jo. Pak to máme tady. Use. Aha. Portály. Super. Kde pak to jsme? Minantil was a great general once, stripped of her command. Asi máme sejmout, co? Dobrý, tak to teda chci vidět, jak by jim ubližoval oheň. Když oni sami jsou z ohně. O tohle bych si docela vzal, ale to nějak nemůžem. Tak já bych si vzal teďko něco na pomoc, třeba bychom si mohli vzít. Jen tak. To byl... Jak tam byl ten chleba zobrazený? To bylo zbytečný úplně jíst, teďko já vím, ale tak jsem se toho chtěl zbavit. A vyhazovat jsem to nechtěl. Jdem na něj! Útok! Útočíme na sebe v podstatě to stejný. Akorát já to mám v hole a ty to máš v rukách. A v těle. A ve všem. Super. Tady někdo sice byl, ale on jen se postaral o jedno a ten, který útočí na mě, tak to se už nechci. To už mi nikdo nepomůže, no. To si musím všechno pomoct. Já sám, že? Už bude po tobě, neboj se. Už to bude mít za sebou za chvilku. A už to máš za sebou, super. Ještě to explodovalo. Dobrý, pěkný no. Jdeme správně? Asi jo, zhruba. Tohle je co? Kámoš, to nebude. Ne, neútoč na mě jen tak. Radši jsem se té lávě vyhnul, protože mám takový dojem, že láva není úplně takový přítel, který by nám možná mohl pomoct, to asi ne. A rána. Super. Tak to je vychytaný, to je tadyhle ten kámoš, kterýho jsme měli pomoct, asi jo. Jo, neboj se, je to v pohodě všechno. My jsme s ním měli dokonce i mluvit, jo, to ani nevím. Au. Tak ta láva nám asi něco dělá. A tady jsou zase tady lecti. Taky musíme zase všechny porazit, aby jsme se odsaď dostali. A teď nám někdo pomůže zřejmě. A co, že ty máš takový řetěz nějaký a přitáhneš úplně blízko. To je fakt super nápad tohle. O, počkej, tak to chci tohle. Až odejde. Odejdi. Dělej. Tak, teďko na rychle. A super. Mě zajímá, co to je, tohle. Počkej, dáme to podle damage. Jsem se ani nepodíval na damage předtím. Nějaký ten lighting a... Kde to máš? Tadyhle. 13, tam 15, no, tak nic no. To na to se vykašlám, ale tak jako máme to jako takovou náhradní no. To jenom dělá světýlka no. Se tam přetočil. Byl to dobrý nápad na ní zautočit, doufám, že na tady někdo pomůže s nima. Úžasný nápad. Prostě my bojujeme s ohněm mezi sebou, i když všichni máme oheň na sobě. Teda my jako že ne, ale oni mají prostě na sobě oheň a já jim ubližuju ohněm. To je dobrý to. Prostě ještě víc zapaluju ohnivý mužíky a pak je tím ubližuju. Už ně můžou mít jenom nějakou maximální teplotu. Oh, kolik jich tu je? Já jdu pryč. Pryč. Je to správně, že jo? A very disgraced general overcomes her anger? What do you want? How very uplifted. Oh. Tohle no. Tohle. Fajn. Tak to použij.
Tak teď třeba tohle, no. To bude, kdo ví, kde je zase. Teď je tady pro změnu zima. Tak tady nám možná bude oheň trošku víc k ničemu. Co pak to tady je? Jsi v pohodě? A já ti můžu zapálit, já ti trošku ohřiju, jo? Jo. Už je ti teplej? Je ti už teplej? Ještě ti trošku zahřeju, no, dobrý. Už je to lepší, ne? Já si myslím, že jo. Hele, kámo. Tady prší. Neříkej, že já jsem to dostal. To mi neříkej ani. Ani ze srandy mi to neříkej, počkej. To je blbost. Tak proč stojíš na tom dešti? No, nevím, ten má, on má nějaký problémy svoje asi, který si chce řešit nějak, nevím. Který naopak nechce řešit asi. Sorry kámo, vlku. Nedá se nic dělat, útočíš na mě, tak útočím na tebe. Zákon přírody. Počkej, já jsem si tam přepnul úplně něco jiného zase, tyjo, úplně... To jsem měl přepnout, měl jsem tam nechat přeplít tohle. Co tam děláš? OK. To najednou to můžeme vzít, i když nemáme místo. Co to bylo tady? Asi nic. Medvídek, nemá tady lední medvídek? Asi ne, co? Wow. Jsme ho omráčili trošku. Budeš zapalen, medvídku. Budeš to velmi rád, že jo? Tak tě ohřeju, no, to ti nevadí, ne? Chceš zbořit tadyhle tu stěnu, aby nám spadlo na hlavu, nám obou? Druhý medvídek? Tady jsme obklíčení, počkej. Už je po tobě. Počkej, to jako tady, co děláš tohle? To jako co máme tohle? Omráčili jsme tě. Láko si maximálně do ty tyče, ale to ti moc nepomůže. Ne. Neříkej, že tady bude ještě vlk. No tak to si děl, mě už až srandu tohle. Ne, ale už bude po něm. Vlku! Neříkej, že nás sejme vlk hlavně. Dobrý. Už bude po něm. Ne, medvídku, on prostě zdrhá a doplnil jsem mu tím život. To je jako co má být tohle. O, nevadí, jo, tohle nemůžeme vzít stejně, no. Co pak tady máme? Ne, vlci ne. Bottle of oil. To se mi nelíbí. Tak tady pro změnu bojujeme proti zvířatům, ale tak tohle je v pohodě docela ty vlci jako. Poměrně, když jich není moc teda. Cože, kolik on si je přivolává nějak nebo co? Co tady všechno děláte, tyhle? Ještě, že máme tu ohnivou tyč. No tak. Sorry kámo, ale nemáš si začínat. No, už to bude. Oh, cože? Wow. Super. Amazing, isn't it? The queen chose a herald who can barely stand speaking to us. Super. Medvídku, co si o sobě pořád myslíš? To je extrémní damage. Wow. Nabít to úplně naplno a pam. Mám dojem, že se víc vyplatí nabít to úplně naplno, než to. Ale tadyhle na to nemáme inventář. Sice je to tady hodně, ale... Další medvěd, prostě on tady musí být další medvěd, normálně. Neutíkej! Nabít to naplno! Už to bude! Tady máme zase nějaký... Tak sejmi ty vlky, ne? Ty jsou taky... Ty jsou jako tvoji kámoši, nebo co? Kolik vás tu je, tyjo? Docela už směr. Začínáte jíst na nervy. Jděte někam, cože? Tohle není možný. Ti doháje. A kámoš, to konečně, tyjo. Super. Jsem rád. Super. Fajn. Neříkej, že tady je zase medvěd. Čekat, asi to radši... fajn.
Tady budeme mít jenom nic. Ale to je zase jenom tohle. My na to nemáme místo. Kam máme jít teďkon? Zase, vlci! Útok! Útok! Makej! Už bude po vás. Dobrý. Cože? On je tady ještě medvěd? Jak? Já jsem... Cože naše vybavení je zničený? No, tak to blbý. Možná by to nebylo špatný si to opravit. Útok! Nechce nám pomoct někdo? On do ní dal jednu ránu. Co jsi to měl, že jsi mu dal jednu ránu a hned je po něm, tyjo. Počkej, my bychom se možná mohli, ale tohle nemůžeme ještě použít, to je až od levelu 8 a máme level 7. Ale pak ho zkusíme. Protože ten má damage 27, to nemá ani tadyhle to. To nemá skoro vůbec nic, co tady máme, tyjo. To by mohla být taková náhražka za tohle. Zapálit to máme? Fajn. Dobrý, tak teď se máme promluvit s ním. Jsem ti teda zahrál už předtím, ale tak dobře, no. A v pohodě, neboj se. Portál. A máme tu už poslední ten. Poslední, koho máme zachránit nebo mu pomoct. A to tady je normálně už teďkon. Výjimečně. A nebo taky ne. Nebo tu máme přerostlý houby, to je taky varianta. No tak to jsem teda zvědavý, co tady na nás bude útočit teď tentokrát. Tady letí magníci asi, jo. Tak ty nejsou tak hrozný. Jsme je hezky vyprovokovali a teď jdou na nás a oni nám tady pomůžou s tím možná. Nebo taky ne. Ty na nás taky posílají oheň. To je super. To je úžasný. Dobrý, no. To je co, jako tam? No. Vlastně, tak tady se na ní dál koukej, no jasně. My si tady to zase... Tak to musíme, to musíme. To prostě sníme, tadyhle tohle berem. Víte, co to je? Ale nevím, jak je to silný teda. Kde to máme zase? To je jenom 10, no a to je jako, že ono to zmrazí totiž, ale tak jako... Necháme si to tady. Kdybychom to měli silnější, tak by to bylo lepší. Ber to. Nějaký recept. Deník. A tady máme zase najít určitě nějaký spoustu dalších věcí. Že jo. To je jasný. Tady máme tady máme něco sebrat různě. Co tady děláš? To bylo dobrý sebrání. Teď nevidím na to skoro. It's so easy to make Marie unhappy for a time. To jsme venku z jeskyně, ale to tady byl zase další přerostlý houby. Nebo ne, tak jenom po větší jeskyně, to je taky varianta. Co je nejbližší? Tadyhle, doprava. Nestoupej na to, teď to berem, spadneš dolů. A nebo zmizíš taky. Pohodě to bude, neboj se. Máš tady něco super? No, to nic moc. Teda a navíc na to nemáme hlavní místo, jinak bychom to asi vzali, ale... Co pak to tady je? Zase další houby, super, ok. Co tady pořád chceš? Fajn. Aha, jdu úplně na druhou stranu, super. Úplně špatně jdu. My máme jít totiž tadyhle, tak... No, tady se z toho vymotáme nějak. Ta hlavní cesta vede tudy. A tady, no to je tam ten vlastně. Tudy. Nabít a nabít. Pořádně super energii, pum. Mí nás taky škvařej, no, ale moc nám to nedá, neubírá ani života nějak extra. No, dobře, tak trochu jo, no, docela dost, no, dobře.
Nechceš už chcípnout? No konečně. Fajn. Co? Kdo mě sejmul? Co nasejmulo? Tak tohle teda nechápu. Ty tady nic není. No fajn. Marian finally finds love. Hlavně, že to nemusíme dělat celý znova. Takhle to nenápadně projdem. Pohoda. Bylo velice nenápadný. Jo, jdeme správně. Tady máme nějaký poslední ingredience, nebo co? Fajn. Nebrali jsme tadyhle ty už? Asi ne. Prej. Tak teď ještě tam nahoru, dobře. Takže stačí jít rovně tady. Tamhle, jo, to my to tam navrátíme. Nebo spíš jim to tam předáme. Jak tady chodí po skupinách, to lidi nejlepší to. A já chodím sám. Ne, no vlastně jo. Co jsem udělal? Very nice, no. A zmizel. Myslel se, že s tím duchem je ženatej, vdanej, nebo něco takového. Tak zase použij portál a dostaneme se zase zpátky. No, použij portál. Super. Jsme zase zpátky. Teď stačí jít kam? Tadyhle? Tady. What? What? To máme porazit? Co to je za maníky tohle? To jako je takový super jakože kostlivec, strašně super genius. Aha, ale sejme nás. Na poslední chvíli. Teď je po něm už. Super, úžasný. My to zvládneme, nebojte se. Tak fajn. Máme na něj útočit, no. Takže se to bude let proti ohni zase. Ty na tebe pořád, musíš pořád posílat na svoji ochranu nějaký kostlivce, ty super. Si myslíš, jak ti pomůžu hrozně. A ono jo. Dobře, fajn. Vyzkoušíme pro změnu jinou zbraň teďkon. Vyzkoušíme teďkon tohle. No. Podle damage. Takže to máme kolik? Tohle to teďkon máme. 22. Tady máme nějakou super sekiru ještě, která je taky na jednu ruku, no ale tak... No, berem, necháme si to, co máme. A to je na jednu ruku. Oh, kecáš. A tak to si můžeme vzít zrovna i tadyhle. Tohle. Super. To úplně mega. Porazíme ho společně. Nemá šanci. Tak tohle beru. My jsme vzali výjimečně všechno. Co to tam měl? Jak to bylo silný? To je to samý úplně. Skoro. No dobře, ne úplně no, ale... Kecám, to není ono, tohle to nám dal. No tak to nemá cenu vůbec brát. Počkej, neměli jsme se portnout tím portálem nějakým? Náhodou, jen tak? A tady, už portál skoro, ok. Zřejmě jsme to měli použít. Pokud ne, tak to bude trošku bolí. No ale to asi jo. Asi jsme to měli použít, zřejmě. Pravděpodobně, možná, snad, asi, možná, nějak, no, asi jo. Je tady loading, takže... Fajn. Yeah. Kde pak budeme tentokrát? Asi v nějaký... už jsme tady. To jsme tady teďko, aha, jasný. Neboj se, je to v pohodě, všechno. Nemůžem to použít, protože je level 8, no, complete. Jasně, tak si zase uděláme nějaký místo, no, tak. Co máme pořád vyhazovat? Tohle by se nám mohlo hodit. Neodcházení kam, hlavně neodcházení kam, prosím tě.
Tak já nevím, co mám zase pořád zahazovat, jo, to tak. Taky ti blbosti, no, třeba tohle, počkej. No, já to zahodím. Destroy. Ano. Fine. You've done it. The rest of the lady sent it. Jasně, complete. I'm sure Irene herself would there, as I said. I'm trying to. Yes, you've got it. Takže jsme dokončili tenhle quest. Super. Nejsme na 8. úrovni, jo? Nejsme? Ne? Tak ne. Ale co jsme si to vzali předtím? Co jsme to získali od ní? Já už si to... Jo, to jsme získali vlastně tadyhle. Když tam podle armoru se řadit, tak tadyhle to je úplně mega, ale musíme být na level 8. Až budeme na level 8, přidává nám to dokonce 14. Mag, prostě o 14 vyšší magiku. A armor to je 39. Ale my máme kolik teďkon? 0 z 55? Aha, to je proto, že to je... Musíme to opravit. Ale tak to není, tak to máme lepší teda tím pádem. Ale... A my můžeme chodit i s inventářem? To mi nikdo neřekl. To jsem nějak nevěděl teda, to jsem nějak nepotřeboval. Můžeme bojovat s tím? Ne? Tak ne. Škoda, nevadí. Ty jsou hodný? Asi jo. Podíváme se na mapu, že bychom si zašli sem, tady je nějaký kavesnice nebo co, tak tam zajdem. Počkat! Co si myslíš, tentokrát to porazíme úplně v pohodě, protože teď už jsme mnohem víc vyzbrojený, takže teď to nebudeme mít s ním vůbec problém. Si se do ní skoro nedá trefit nějak, ale v pohodě. Tak podíváme se asi sem. Tady by mohly být nějaký... Ne, to jsou jenom takovýhle kameny, no. Tak půjdeme sem. Ne, půjdeme prostě kam... Čekej, co děláš? Půjdeme prostě kamkoliv a ono to nějak dopadne. Ne, tam. Takhle. Půjdeme třeba tam, no. Já jak jsem byl zvyklý na tu hůl, tak pořád chci být úplně vzdálený od něj. Super. Seš váj? Taková informace jenom pro tebe, jo? Seš váj. Pomůžeme tadyhle, sejmeme ho. Kůň tam v dálce. Máš něco zajímavého? To se může hodit, ale nemáme na toto. 32 my máme lepší. Tohle sice přidává magiku, ale tak jako... Jako máme tadyhle mnohem lepší, sice musíme to opravit. Ono možná taky na to nejsme tak dobře, protože bychom si to měli opravit. Víte co, teď si to opravdu opravíme. Kde bychom si to mohli někdy víc opravit? Třeba tamhle. Takže si dáme sem, si dáme to a půjdeme sem teďkon. To znamená, že směrem takhle. Že jo. Jo, je to správný směr. Fajn. Tam to nevím, jestli půjde udělat. Pak si tam když tak portnem. A zkusíme to, jestli to půjde. A teď je důležitý si hlavně opravit to, protože... Pak na tom budeme zase mnohem líp. A ono to nebude stát až tolik. Nějaký stov, nějak přes stovku možná to bude stát, ale... Jinak jako v pohodě. Dobrý. Opatrně, sklouzni se, jasně, v pohodě. Tak, jsme tady. Použij to. A chceme přesně sem. Tadyhle. Jo. Jsme tady. Tady se prodávají... Don't believe my sister over at Skywatch. Jak jsem čuměl. Ale dá se to koupit. Ale jo, dá se to koupit, fakt. To je libový. Tady sice 17200 do háje. Tak to naše 3 teda bude trošičku těžší. Ale dá se to koupit normálně. Speed 15%, to se tam je na 10, carrying 0, carrying 10, 10. Jo, pak můžeme být z toho i... To chceme, koně chceme, jo. Klidně toho nejlevnějšího, ale vůbec, že budeme mít koně, tyjo. 17200, tyjo. Ale víme, kde to je, aby jsme to nemohli dostali příště hledat. Tadyhle. To je... To zvládneme. Kde to jsme vůbec? Já nevím pořád, kde to jsme, tyjo.
To zvládneme potom, no, to nějak. Jako nějak to, nějak to to. Teďkon chceme jít, ale... Asi zřejmě... Jo, teď půjdem asi sem, no. Oh, tak to jsem teda úplně nechtěl. Teď půjdem asi sem teda. F-ko. Dobrý. Takže sem. Oh, počkej, nějaký quest, tak to by se nám možná mohlo hodit. Tadyhle ten. Nebo to je na tom papíře? To je na tom papíře. Jasně. Takže další quest, ten budeme dělat až v příštím díle, ale teďkon. A další quest, tak jako můžeme si aktivovat questy, aby jsme jich tady měli nějaký, protože teď jsme už neměli pořádně questy, ale tam ten nějak nefungoval, nebo co. A nebo jsem nevěděl, co dělat. Taky možnost. A přišlo mi to, že to bylo vážně nějaký podělaný, nebo něco, nebo tak. Tak, tadyhle. Tolk. Čau. Hele, docela bych tady prodal pár věcí, protože máme fakt už obsazeno. Teď uděláme úplně mega prodej, takže fakt co nepotřebujeme. Jo, hlavně si to chceme opravit vlastně. No nejdřív to prodáme tadyhle ty věci, pak si to opravíme až, protože to je docela drahý, koukám teda. A doufám, aby se nám neopravovali úplně všechny věci. My v podstatě z tohohle nic nepotřebujeme nějak, jako jo, fajn, ale tak stejně to nějak nepotřebujeme teďkon. Takže dáme to podle hodnoty a tohleto... Čekat, radši to dáme zvlášť, aby jsme v tom neměli bordel. Tohle to dává damage 15, to je stejný jako tohle. My jsme používali tohleto, to je navíc ještě o 5% něco a tohle to má asi jenom, že se to za víc prodá. Tak to prodáme. Tak to prodáme tohle. Tohle si necháme určitě. Tohle, no, to si ještě necháme, tohle to je... To si necháme, začneme od spoda spíš tadyhle teďkon. Tohle je... Tohle fakt nemá cenu mít vůbec. To je jako fajn, ale my máme teďkon one handle. Máme s damagem 22. Takže to fakt není, nemá cenu tohle to vůbec mít. Tadyhle ten dvouruční to taky není potřeba mít. Tadyhle ten jednoruční to má tadyhle healing stuff, takže to bych radši počkal, to bych radši si nechal. Tohle to je to, co máme my, akorát to má o polovinu. No, tak to radši prodáme. Tadyhle dvouruční sekiru tu taky nepotřebujem. Tadyhle jednoruční, ne, dvouruční meč, taky to taky nepotřebujem. Dvouruční, tadyhle ten krám, taky nepotřebujem. Tohle si radši necháme. Tohle si taky necháme, tak nějaký special, jakože. Tohle to dvouruční, jakože sekira. Ale to jako má damage 13, to taky nepotřebujem. Dvouruční tohle, ne, jednoruční sekira 22, tak to má stejně jako to naše, tak to si necháme. Kdybychom to náhodou potřebovali tadyhle 16, počkej, my měli bychom to seřadit podle ne hodnoty, ale podle damage. Tak doufám, že jsme neprodali něco blbě, ale my jsme se dívali i na to vlastně, takže v pohodě. Takže tohleto, tohle si necháme, morning bow, maple bow, tak tenhle ten můžeme prodat, navíc budeme mít potom tenhle, ale zatím si necháme tenhle ten a tenhle ten prodáme. Tenhle dává 11, tenhle 13, tak tenhle prodáme. Tohle si necháme, tohle si určitě necháme a tadyhle 16, dvouruční to nepotřebujeme. Tohle to damage 18, ale my máme 22 a tohle je dvouruční, my máme jednoruční, takže můžeme mít ještě štít, takže to fakt nepotřebujeme. What? Nevím, co to bylo. Snad v pohodě. Nějaký error. Tohle to je dvouruční meč 18. Počkej, to se mi nelíbí. A zase se nám to tady seklo tadyhle. Tak se s váma zrovna rozloučím, protože to v příštím díle začneme tím, že to ještě tadyhle. Že to tadyhle ještě prostě. Nějak si uděláme místo v inventáři a tak. Tadyhle vidíme to, já jsem se jenom chtěl ujistit, že si máme. Proč máme to v ruce tohle? Doufám, že jsem neprodal tamto hlavně. Ne, dobrý, to jsem si nechal. V pohodě. Tak, dobrý. Už jsem se lekl, tyjo. Nevím, proč jsme si to nějak dali do ruky, ale my jsme to nějak to neprodali, přitom prodali. Já nevím, to zjistíme potom.
OK, takže já se s vámi ještě rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, odnechte video lajkem. Pokud chcete být informovaní o dalších videích z kanálu Gamekeepers.cz a i o dalších dílech z hry The Elder Scrolls Online, který ještě asi tak jeden, myslím si, že bude snad. Tak minimálně. Tak dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit. Takže se s vámi loučím a čau.